Sedmistý vlog a zrovna nám začalo období adventních kalendářů. Lego adventní kalendářů mě nesmí chybět, letos budeme rozbalovat Harryho Pottera a tady ten kalendář Super Heroes. Určitě nemám v plánu natáčet to každý den, případně ukazovat oba, budu to tak nějak střídat, když zrovna nebudu mít dostatek záběrů, což je v dnešní době docela často. Pozadí můžete vidět některé z mých osobních Lego setů, no a taky jsem v týdnu objednal Ikeu, Zítra dorazí a budeme postupně vybavovat studio, aby bylo konečně hotový.